oba týmy ještě zasloužená lidikovačka. My pojďme na ty highlighty. Začínáme na točku Jiřího Gojše, který se snažil mezi betony, ale nedokázal trefit skulinku. Na druhé straně gól 1-0, propadnutí přírodské obrany, situace 2-1 a Nedvídek skvělou střelou o pravou tyčku využil přestřízení 2-1, Šumperk vedl 0-1. Následně se do zajímavé šance dostával po této akci, kdy Vachutka se ještě snažil přiklepnout Davidu Kohoutovi, ale výborně zasáhl Michal Postava. Jakub Svoboda byl ve velké šanci, ale Petr Hamalčík vyrazil lapačkou mimo. Poté přišla situace, kdy Šumperk vedl 0-2, Hrachovský nahodil od modré čáry a Michal Postava možná nevěděl, kde přesně kotouč je. Ten nakonec o horní tyčku skončil za jeho zády, Šumperk vedl 2-0. Přerov poté hrál přesilovku 5-4. Tady Jiří Kresl trefil tyčku. A my už jsme ve třetí třetině, kdy Zubři opravdu nalétli na Šumperk. Výborně se zorientoval Jan Cis, který využil nabídku Černého, snížil tak na 1-2. O nějaké 4 minuty později bylo vyrovnáno. Antonín Pechanec i s velkou dávkou štěstí, že kotouč byl dvakrát tečován, nakonec se dostal za záda do té doby skvěle chytajícího Hamalčíka. Tohle byl pro něho smutný gol. Zubři tak vyrovnali. Tady máme situaci, kdy Zubři otočili skóre. Tomáš Doležal, backendová střela, možná byla lehce tečována. Zubři vedli 3-2, díky tomu Hamalčík střídal v bráně Šumperka, nahradil ho Jakub Lackovič. Po trošku takovém nešťastném vyloučení Kudělky dokázal přesilovku 5-3, poté už 5-4, kdy Krysl nastoupil do hry, využil kanonýr Šumperku Lukáš Žalčík. Utkání šlo do prodloužení, Žalčík měl velkou šanci rozhodnout, potvrdit svou roli kanonýra. Kotouč se dostal k Davidu Březinovi, který kopl do motoru a krásným backendovým blafákem rozhodl dnešní utkání. Veškeré...